Začátkem letošního roku jsme testovali Honor 8. Jehož hlavním lákadlem byl především zajímavý poměr ceny a výkonu. Uběhlo pár měsíců a je tu jeho nástupce, který se pišní neotřilým designem, skvělou výbavou a velice zajímavou cenou. Pojďme se tedy podívat, jak se vede Honor 9 v praxi. Telefon k vám dorazí v kompaktní krabičce. A kromě samotného zařízení v ní naleznete nabíjecí adaptér, datový kabel s konektorem USB typu C, potřebnou literaturu a malý bonus v podobě průhledného plastového obalu. Zařízení jako celek působí velice luxusním dojmem. Záda pokrývá jednolité sklo, které chrání dvojici fotoaparátů, senzor laserového zaostřování a duální přisvětlovací diodu. Ačkoliv záda vypadají krásně, bohužel si pamatují každý otisk prstu. Základem bytelné konstrukce je hliníkový rám. Do něhož jsou vložena kovová boční tlačítka na ovládání hlasitosti a tlačítko na zapnutí a vypnutí telefonu. Jejich stisk je snadný a jistý. Na spodní straně poté naleznete otvor na 3,5 mm ček, konektor USB-C a sedm malých otvorů, ukrývajících výborný monoreproduktor. Stejně dobře je na tom i výstup na sluchátka. Zvuk je perfektní v každém podání. V přední straně vévodí nádherný IPS display s uhločíčkou 5,15 palce a Full HD rozlišením, krytý starším sklíčkem Gorilla Glass 3. generace. Display má výborné pozorovací úhly, barvy jsou přirozené a pestré. Telefon sice nedisponuje funkcí Always On, na displeji je však v telefonním sluchátku ukrytá výrazná signalizační dioda. Tu si bohužel nelze nějak přizpůsobit. Třetí ovládací tlačítko zde zastává velice rychlá čtečka otisků prstů. Její rychlost je srovnatelná se čtečkou konkurenčního Huawei P10 a tahle hravě strčí do kapsy veškerou konkurenci. Odemčení telefonu otiskem je okamžité a s rozpoznáváním nemá Honor 9 sebe menší problém. Srdcem přístroje je pak osmijádrový čipset Kirin 960, jehož výrobu má na starosti sama společnost Huawei. Procesoru sekunduje dnes již standardní 4 GB RAM, se které si systém při běžném provozu vezme něco přes polovinu. Nutno podotknout, že použitý chipset není žádné ořezávátko. V benchmarku Antutu obdržel přes 148 000 bodů. Na hry a uživatelská data je připraveno velké 64 GB úložiště, z něhož si systém ukousne asi 15 GB. Komu by to bylo málo, může si prostor rozšířit microSD kartou. Uvnitř Honoru 9 se nachází 3200 mAh baterie, což je vzhledem k velikosti zařízení ta činí 147,3 x 70,9 x 7,5 mm a úlopříčce displeje mírně nadstandardní hodnota. V praxi se kapacita projevuje pozitivně a telefon dokáže vydržet dva lehčí pracovní dny. Dobrým benefitem je podpora rychlého nabíjení. Z 10% se na 100 dostanete přibližně za 1 hodinu a 40 minut. Základem Honoru 9 je operační systém Android v jeho sedmé verzi. Uživatelské prostředí pak má na starosti MUI 5.1. Vzhled prostředí je sice namíle vzdálen od referenční nadstavby Google, není to však na škodu. Reakce telefonu jsou rychlé a v průběhu poměrně dlouhého testování jsem nezaznamenala zaváhání nad žádným úkonem, dokonce ani pát jakékoliv aplikace nebo hry. Nadstavbu je jednoduše radost používat a nenalezla jsem nic, s čím bych měla problémy nebo co by mi na celkovém vzhledu prostředí vadilo. Stejně jako jsme si chválili fotoaparáty u Huawei P10, je tomu i u nyní testovaného Honoru 9. Na zadní straně se nachází dvojce fotoaparátů, přičemž první z nich nabídne 12 megapixlový RGB snímač a druhý 20 megapixlový monochromatický snímač. Světelnost je mírně horší a to přesně f2,2. Oba fotoaparáty pak doplňuje výkonná dvoutónová přisvětlovací dioda a laserové ostření, které odvádí výbornou práci. Oba fotoaparáty navíc z těla telefonu nevyčnívají. Všechno je pěkně zarovnané. Fotografie pořídíte v maximálním rozlišení 20 megapixelů. Avšak pokud budete chtít využít dvojnásobného bezstrátového optického zoomu, budete se muset spokojit pouze s rozlišením 12 megapixelů. Produkované fotografie jsou celkově na velice vysoké úrovni a Honor 9 by se rozhodně nebálí do boje například proti vlajkové lodi společnosti Apple, tedy iPhone 7 Plus. Mají výborné barvy, jsou plné detailů a fotoaparát podává konstantní výsledky. Téměř na jedničku funguje i portrétní mod, občas má ale problémy se správným rozmazáváním a může se stát, že vám část obličeje, nejčastěji se jedná o vlasy, rozmaže společně s pozadím. Kromě kvalitních snímků dokáže Honor 9 produkovat i velice kvalitní video. Zařízení dokáže natáčet ve 4K rozlišení při 30 snímcích za sekundu případně ve Full HD rozlišení při 60 snímcích za sekundu. Samozřejmostí je také podpora natáčení zpomaleného videa, avšak pouze s horšími 120 snímky za sekundu a jen v HD rozlišení. Nástupce Honoru 8 se vyvedl a dokolem sráží i svého nepřímého konkurenta Huawei P10. Oproti k tomu má pár praktických vylepšení a výrazně nižší cenovku. Honor 9 lze koupit za krásných 12 990 korun, což z něj dělá adepta na jedno z nejlepších zařízení ve vyšší třídě v poměru cena výkon vůbec. Telefon nabízí neotřelý, ač mírně nepraktický design. Ultrarychlou čtečku otisků prstů, výborný displej, povedené fotoaparáty a solidní porci výkonu. A to vše za cenu o 2000 korun nižší než v případě Huawei P10, který je s ním velice srovnatelný. Celkově není Honoru 9 moc co vytýkat a novinka má dobře našlápnuto na to, zatopit konkurenci. Já jsem byla s tímto telefonem velice spokojena, a to po stránce konstrukční i softwarové. Všechno pěkně lícuje, telefon je pevný, bytelný, nikde nic nevrže, aplikace běží a nepadají. Všechno zkrátka funguje tak, jak má. Pokud se poohlížíte po pěkném telefonu, který by vám měl vydržet delší dobu, a přitom nechcete podporovat konkurenci s mnohdy nesmyslně nastavenou cenovou politikou, Honor 9 je jasnou volbou a jsem si jistá, že vás nesklame. Doufáme, že se vám dnešní video recenze líbila. Pokud si nechcete nechat ujít i další videa, můžete odebírat náš kanál. A hlavně nezapomeňte sledovat náš web smartmania.cz.